Strana 58, cvičení 2. Přečteme si zadání. Vyřešte slovní úlohy k obrázkům, vytvořte další úkoly a vyřešte k obrázkům. Obrázky vidím tady, předpokládám, že to jsou krychle. Strana krychle červené měří 6 cm, zelené 7 modré 8, žluté 9. Já tady žádný zápis dělat nebudu, protože a poněvadž si myslím, že si vystačíme s tímhletím přehledem obrázkovým. Takže se pustíme hnedka do Ačka. Tak. Jak vysokou věž bychom postavili z 19 modrých krychlí nad sebou? Takže jde o Modré krychlé, to jsou tyhle. A teďka je dáváme na sebe a jedna, ta krychle je vysoká 8 cm, takže když jich nám nad sebe 19, tak to bude 19 x 8. Modré krychle, to jsou tyhle. Ty. Tak, dobře, takže rozdělíme na desítky a jednotky. 10 krát 8 plus 9 x 8 násobení má přednost 80 plus 72. 10 krát 8, osm, 80 plus 9 krát 8, 72 a to se rovná 152. Takže věž z 19 modrých krychlí ohraně straně 8 cm je vysoká 152 cm. Tak to bych chtěl vidět, jestli opravdu takhle vysoká věž by nespadla. Ale dobře, to bylo to tady. Tak, podíváme se dál. Jak dlouhou řadu bychom postavili z, uh, ze 16, pardon, žlutých krychlí za sebou. Tak, žluté, No a je to krychle, takže i tahle ta strana měří 9 cm, takže je budeme dávat za sebe a máme jich dát do řady 16. Takže 16 x 9, trošku zkrátíme zápis, 10 x 9 plus 6 x 10 x 9, 10x9 je 90, 6x9 54, takže 144. Řada, ano, ze, ze 16 žlutých krychlí by měřila 144 cm. Je to tak? Jo, je dlouhá. Výborně. Tak, cčko. Jak nejvyšší věž bychom postavili z 18 zelených krychlí. Takže zelené krychlé, 7 cm, má jich být nad sebou 18, takže 18 krát 7 a já to zkusím tentokrát úplně v hlavě. Takže 10 krát 7 rovná se 70 plus 8 krát 7, 56, čili 70 a 56 rovná se 126. 126. Tak a ve slovní úloze nesmím zapomenout na centimetry. Takže z 18 zelených krychlí postavíme nejvyšší věž a ta by měřila 126 cm. Je to tak? Výborně. Tak to máme dobře, tak ukázali jsme si tři možné způsoby výpočtu, takže D, zkuste sami, stylem výpočtu, který vy chcete. No a co tady máme? Další úkoly? No jasně, jiné řady z jiných krychlí, jiné věže z jiných krychlí a ten počet v řadě nebo v té věži si určete sami.